Redakce EKANY se vám opět hlásí z veletrhu 4PEC 2021 a od mikrofonu vás zdraví Míša Weidnerová. Dobré odpoledne. A já bych si tady dovolila připítat spolumajitele české firmy Tamer Josefa Kunáška. Ahoj Pepo. Ahoj Míšo a zdravím posluchače. Tak. My teda jsme strašně rádi, podporujeme samozřejmě české výrobce a vůbec jako lidi, kteří se dneska prosazují jakoby na našem trhu nebo na pejskařském trhu. A mě by úplně na úvod zajímalo, jestli bys nám tady řekl něco o historii vaší firmy nebo takový prostě nějaký příběh, jaký máte vy, jak jste se dostali k tomu, co vlastně dneska děláte. Tak děkuji za slovo. Náš příběh je přímo hollywoodský, protože vlastně spoluzakladatel Honza Marek si pořídil pejska, je to tak 12 roků zpátky a v podstatě díky tomu, jaký práci jsme se věnovali, to bylo horolezení a výškový práce, tak přišel k materiálům horolezeckým a tak dlouho hledal vodítko, až se ho vyrobil sám. A vlastně vyrobil ho na základě horolezeckého uzle stoupacího prusíku a zvučně jsme ji nazvali Easy Long a v podstatě kdokoliv ho potkal, tak se mu hrozně líbilo. A Honzo mi to vrtalo hlavou a řekl, tak já ty vodítka začnu vyrábět. Takže si vlastně pronajal garáž a v garáži si prvních 5 let vyráběli Easy Longy. Ručně. Ručně, samozřejmě, z horoleckých lán. Znělo to, fungovalo to a nakonec jsme se rozhodli, že toho půjdeme. Takže teď jsme Tamer. Takže vy jste začínali na vodítkách. Ano. Ale dneska ten sortiment je jakoby určitě širší. Takže jasně. Zareagovali jsme na to a snažíme se pokrýt ten trh, především pro pejsky. Občas přijde hrdý majitel kočky nebo kocoura, takže i vodítko můžeme do tohoto sortimentu řadit. Nicméně jsme především orientovaní na pejskařský trh a děláme obojky, děláme vodítka, děláme stopovačky, děláme lanové hračky, především z horolezeckých uzlů a nějakým způsobem se stále držíme těch materiálů, tou inspirací v tom horolezení, ale máme i kožené výrobky, protože samozřejmě kůže je klasika a spoustu lidí tu kůži preferuje, takže u nás najdete i kožený obojky a kožený vodítka. A může si třeba jakoby majitel psa u vás zadat něco vyloženě jako na míru, počili třeba ta vodítka nabízíte v určité metráži, řekněme, ale teď si někdo vzpomene, já bych potřeboval to trochu jinak, lze to u vás? Jasně, tím se docela i profilujeme, protože máme všechno pod jednou střechou, máme manufakturu v Kolíně, vyrábíme tam všechny věci a díky tomu, že máme pod kontrolou výrobu, tak si můžeme dovolit dělat i customizace, ruční výroba nám to umožní, takže prodloužíme, zkrátíme, nabarvíme, tak jak to potřebuje. Super, to je skvělý. A o tom, že vlastně ty výrobky jsou kvalitní, hovoří určitě i fakt, že na letošním 4PEC jste získali vlastně jednu ze 3 cen, kterou uděluje pořadatel tohoto veletrhu. Získali jste čestné uznání na jeden z vašich výrobků. Mohl byste nám říct, o který konkrétně jde a trošku třeba posluchačům představit? Ano, děkuju za tuhle zmínku. Jsme samozřejmě to hrdý. To čestné uznání je za obojek Softy. Ty obojky jsou vyráběny z evapěny, což je taková perforovaná plastová záležitost. Ten plast zní samozřejmě strašně, nicméně, kdo si to vezme do ruky, tak ví, že to funguje. Ten obojek je jednoduchý, lehký, dá se krásně čistit, funguje a jsou s tím lidi spokojení. Už vlastně přes rok ho testujeme ve všech možných podmínkách a jsme hrdí říct, že to fakt vydrží a funguje. To je skvělé. A samozřejmě do barvy k tomu děláte i ta vodítka, která už si zmínil. A já bych se chtěla zeptat, ty jsi zmínil i jeden speciální uzel, který na těch vodítkách jakoby je a který zajišťuje to, že to vodítko lze prodloužit nebo zkrátit. Tak já bych se chtěla zeptat, jak se ten uzel vůbec jmenuje, protože ten vychází z toho horolezectví a trošičku to jakoby posluchačům přiblížit, jako co si pod tím mají představit a jak vlastně to vodítko je, nebo vlastně jak ta pozice toho vodítka nebo délka toho vodítka je jakoby jištěná, že to vlastně drží, protože to jasně je to, na čem to stojí. Rozumím. Tak ten úzel se nazývá prusík, je to prusíkův úzel, je to běžně známý úzel vlastně v horolezení. My jsme ho využili pro prodlužování a zkracování na vodítku a fígl je v tom, že vlastně čím víc se za to lano zatáhne, tím víc ten prusík vlastně drží. Ve chvíli, kdy ho pustíte to lano, tak ten prusík se povolí a krásně se dá stáhnout 2-3 prsty. To znamená, že je velice jednoduchý k používání. Byť to může těm posluchačům znít jako složitá záležitost, ale dokud se to podívá, tak opravdu okamžitě intuitivně zjistí, jak to funguje. Tím pádem jsme v celé délce toho lana nemuseli mít žádná oka na prodlužování a omezíme vlastně váhu i efektivnost toho vodítka. Takže vlastně jednoduchým designem tohohle prusíkového stoupacího uzle vlastně zajistíme to, že to vodítko prodloužíme, jak potřebujeme.
takže v podstatě i když ten psovod je třeba na procházce, takže se ho může zkrátit tak, aby ho mohl třeba nosit přes rameno. Přesně tak, je to tak, že vlastně pro nás je poměrně nepřípustný, aby to vodítko bylo v rámci, nechci hanit konkurenci, ale ve chvíli, kdy třeba lidi používají flexinu, tak to jede ustále v nějakým pohybu a ten pes je zmatený. My vlastně díky tomuhle prusíkovému uzlu můžeme nastavit tu dílku, jak chceme a drží to tam. A ve vteřině můžeme prodloužit z 2 metrů třeba na 4 metry. Skvělé. A když se přesunu od uzlu k těm materiálům, ty jsi hovořil o speciálních lanech, kterých to vyrábíte, tak máte nějakým způsobem třeba certifikovaná ta lana určitě jako lan nebo výrobců, kteří vyrábějí z lan vodítka, například je celá řada, tak třeba vy jste unikátní nebo ty vaše materiály jsou ano. Prostě je třeba barevná stálost a tak. Já bych tě rád opravil, my si ty lana vyrábíme, my je kupujeme od našich spřízněných přátel z Bolatic, tam pletou parádní polyamidy horolecký lana, takže každý horolec je zná, my je od nich kupujeme v barvnosti, jakou mají. A je to opravdu pestrá škála a díky tomu, že to je polyamid, jeden z nejkvalitnějších materiálů, tak opravdu drží, funguje, barevnost se stále nedrží v sobě žádný nepořádek nebo nečistoty, výborně se čistí a v podstatě na tom je to celý založený, že ty lana jsou opravdu kvalitní, netřepí se a v podstatě taková škála barev, že většinou mají lidi problém vybrat barvu. S tím souhlasím, protože jsem navštívila váš stánek a měla jsem přesně ten samý problém. A když teda si zmínil to čištění, tak v podstatě nemusí se teda prát v pračce a stačí třeba nějakým, nebo takhle, je to určený třeba, když by to bylo hodně znečištěné to vodítko, že lze vyprat v pračce, že se neponičí, anebo prostě nějaký jiný. Jasně, vodítka můžeme dát do pračky, doporučuji karabiny dát do nějakého sáčku nebo do ponožky, když to řeknu takhle, protože tam to kování, ten hardware samozřejmě může poškodit buben nebo se trošku omlátit. Takže lano samo sobě je pratelný kdekoliv, belíku, vyperem. Když jsme u toho obojku, tak ten právě prezentujeme jako velice snadno udržitelný, to znamená, stačí opláchnout hadicí, houbičkou otřít a v podstatě to drží. Funguje a vlastně veškeré nečistoty, bahno, každý pejsek se ve všem vyválí, rádi se navoní, naparfémují, takže obojek to většinou odnose taky a právě naše softy obojky jsou na tomhle tom založený, že se krásně čistit. Já tady ten výrobek mám v ruce, fakt, že je to úplně skvělý a je to lehonký do ruky, jo? Kdyby třeba někoho zajímalo, tak opravdu je to takový jakoby i příjemný. A chci se zeptat, to jsou obojky, vodítka, zahledal jsem i nějaké hračky a co třeba jako vaše plány do budoucna, kam směřujete, co pro nás chystáte, pro nás, pro pejskaře, pro výhodstva? Tak rádi bychom se udrželi samozřejmě v rámci toho, co děláme a když už se také ptáš na budoucnost, tak už třeba 2 roky máme v šupliku veškeré vzory na postroje, snažíme se samozřejmě ten postroj nějakým způsobem dokončit, dovyrobit, ale rádi se prezentujeme z produkty, které mají nějakou přidanou hodnotu a nechcem prostě vyrobit jen nějaký běžný postroj a bohužel jsme momentálně tak zavaleni výrobou a prací, že na ten postroj není čas a věříme tomu, že nebudu říkat jeden rok, ale doufám, že v krátké budoucnosti vyjdeme s novým produktem postroje, který by zase něco přinesl navíc. Tak to skvělé, to já už se moc těším a pojďme ještě tady doporučit zájemcům o vaše výrobky a majitelům pejsků, nebo i teda těch kocourků, když jsi zmínil, kam se na vás mohou obrátit, kde vás mohou sledovat, třeba na Instagramu, jako na, pojďme zkusit pozvat na vaše stránky nebo někam, kde se prostě můžou podívat na veškerý ten váš sortiment, který ano, určitě stojí za to. Takže máme e-shop tamer.cz, tam veškeré linky a propojení najdete, máme Instagram, Facebook a kdyby to někoho zajímalo, tak všechno vyrábíme u nás v Kolíně, v manufaktuře Tamer a na adrese Havlíčkova 260, tam vyrábíme od obojku softu až po vodítka Easy Long a kdokoliv by chtěl nějakou speciální barvu, tak vás zvu k nám na prohlídku, určitě budete překvapeni, jak se to všechno vyrábí. No tak to je skvělé, já ti moc krát děkuju, takže sledujte Tamer.cz a samozřejmě také ekanis.cz a já doufám, že se zase při nějaké podobné příležitosti brzy potkáme. Moc děkuju a zatím ahoj. Děkuju, naschle.